třetí ročník Rally Show Modřice měl sice od rosničkářů slíbenou slunečnou podzimní sobotu, ale realita na brněnském Masarykově okruhu, kde se velká část této volné rally odehrává, byla úplně jiná. Asi by se nikdo příliš nepodivil, kdyby se z mlhy vpravdě londýnské místo některé ze 37 zúčastněných posádek soudobých automobilů a 6 historiků vynořil třeba Jack Rozparovač. A snad to bylo právě tím nevlídným počasím, že řada z přímých účastníků i nemnoha diváků odjížděla ze soutěže spíše s rozpaky. Pořadatelům se nedá upřít, že by nenaslouchali kritikům z loňského roku. Přidali 3 RZ-ty navíc a téměř dvojnásobili celkovou délku rychlostních zkoušek na už celkem slušných 51 km. Účastníkům tak umožnili více než 30 minut ostrého závodění na uzavřených úsecích a opět se o kousek přiblížili standardu mistrovských sprint rally, tedy 70 km vložek. Životaschopná je bezesporu i základní idea této soutěže, tedy využití obslužných komunikací brněnského autodromu. Zajímavou novinkou bylo zařazení části historické trati Masarykova okruhu do itineráře. Po dlouhých desetiletích tak v žebětínských Vlásenkách znovu zahřměly závodní motory při oficiální soutěži. Ale obávám se, že tím jsou klady třetího ročníku Rally Show Modřice víceméně vyčerpány. Poněkud tristní byla především startovní listina. Zdejší organizátoři budou muset hodně přidat do kroku, aby získali důvěru většího počtu kvalitních soutěžáků a dostali na start přinejmenším moravskou elitu, která sídlí převážně na Valašsku. Také lidé z autodromu by se měli více zapojit. Zatím to vypadá, že jejich aktivita končí tím, že prostě umožní svůj areál využít, což samozřejmě není málo. Zřejmě však nepovažují tuto rally show za dostatečně atraktivní prodloužení jejich hlavní, tedy okruhové sezony. Takže komplikovaný přístup diváků k atraktivním zatáčkám rally na popularitě také nepřidává a originální možnost sledovat dobrý kilometr trati v okolí stadionu znemožnila mlha. Ostatně, co na závodění, při kterém piloti skutečně neviděli ani do nejbližší zatáčky, říkala největší hvězda soutěže. Tak je to takové klasické podzimní počasí. V podstatě jsme na ně zvyklí. Bylo podobně v Sosnové minulý týden, bylo podobně na Semperitu a myslím si, že do konce roku už to lepší nebude. Takže je to ten optimální trénink na klouzavém povrchu a myslím si, že i první soutěž českého mistrovství bude klouzat, protože se jede už v lednu v Rakousku. Stanislav Chobanec si pro tentokrát vypůjčil od Plška spolujezdce Barušáka, ale neměl zřejmě k dispozici ideální pneumatiky. Když se v závěru pokoušel dohnat náskok svých soupeřů, tak naopak přibývaly i jezdecké chyby a výsledkem nakonec bylo až 4. místo. Chovancovi početné fanoušky však určitě zaujme druhá část našeho rozhovoru na téma, jak se študlovský jezdec dívá na poslední 2 roky existence VRCček v českém mistrovství. Tak já bych byl strašně moc rád, aby jsem to ještě využil, aby jsem se v tom VRCčku pořádně svezl, takže bylo by to moc nádhera, kdyby se mohl jet co nejvíce soutěží a třeba velký mistrák. I přesto, že tato kosa se Milanu Chvojkovi moc nepovedla, je právě on specialistou na Rally Show Modřice. Vyhrál první ročník, loni byl druhý za hrdinkou a letos spolu s Mitfárou Wolfem opět zvítězil. Patří k jezdcům, kteří umí v obtížných podmínkách výborně improvizovat a dokonale toho využil. Ukázal tak, že i s 10letým Fordem Escort Cosworth se stále dá nejen závodit, ale i vyhrávat. Je určitě spokojen i s tím, že jeho auto bude mít prodlouženou homologaci a stále ještě může pozlobit konkurenci vybavenou novějšími speciály. S výjimkou Chovance už na prvních místech skončily výhradně posádky s různými variantami enkového Mitsubishi Lancer. Dravě si počínali Trnovec a Kárník s Evo 6, kteří svými průjezdy alespoň trochu rozehřáli lehce otrávené a pořádně promrzlé diváky. V cíli byli o 45 vteřin druzí absolutně. Vyhráli samozřejmě i skupinu N. Třetí dojeli Kostka a Kresta. Pro rodověrné soutěžáky to byla neznámá posádka, tím spíše, že tento Kresta se jmenuje Richard a se slavnějším Romanem má společné jen jméno. Ale ten, kdo se zajímá také o formule, ví, že Tomáš Kostka je kvalitní okruhový pilot a vydobil si už mnohé ostruhy i s F3, především na zahraničních tratích. 20 vteřin za 4. Chovancem zůstali Barvík a Styxa s Evo 5, tedy jedna z mnoha příležitostných posádek, ve kterých si roli spolujezdce vyzkoušeli muži, kteří obvykle mají v soutěžích možná méně populární, ale nenahraditelné role v zákulisí. A kde zůstal v úvodu našeho pořadu zmíněný Štajf? Navigoval Neumana, který se také objevuje za volantem Lenceru Evo 7, či ten sporadicky, protože je zcela vytížen manažerskými úkoly.
Nepatřili však posádkám, které po havárii či technických potížích soutěž nedokončili. Tolik tedy třetí ročník modřické rally show. Zatím má dost rezerv, ale byla by škoda v této tradici nepokračovat. Jen nevím, zda je v současné době ideální i termín, který přesně zapadá mezi setkání mistrů v Sosnové a pražský rally sprint. To jsou totiž podniky, které už pevně patří do kalendáře absolutní české špičky. A na druhé straně, bez její účasti je málo pravděpodobné, že by brněnská soutěž získala tu správnou prestiž a zázemí. Je to zapeklitá situace.